Takže čau lidi, vítám vás z mého dalšího videa. Budeme stavět pasti na nějaký Minecraftáchy a budeme učit na single playeru a i na multiplayeru nějaký díly, všechno možné. Tady máte ukázku, mám prostě nějaký dům, tady past, ještě nevíte, co dělá. Takže jdem si ukázat, jak se to staví. Takže já si věděm všechno tady. A co teda k tomu budeme potřebovat? Nějaký na to postavení baráku. Potom nějaký bloky do toho baráku, aby to něco mohl nachytat. Potom, co ještě budeme potřebovat? Jo, redstone, našlapnou desku, TNT, štěrk a nějaký ty ploty, jo, ještě železní dveře, a nějaký plot na ohraničení. Tak, budeme to stavit. Takže normálně si postavíme nějaký domček. To je jedno, tam domeček nemusíte dělat, ale když teď jenom potřebuji nějakou dobu. To je co to je. No, to je to. Tady si vykopím díru, tam teda vykopejte díru a pak tam jdete třeba ještě dole lávu, tam teda, když máte na serveru TNT, takže hnedka pod jeden blok dáte TNT, a to vložíte štěrk nebo písek, já teda jsem si to vzal, a počkejte, ještě sem kladíme ty diabloky, jsem já se nachytá. No a potom sem dáme železní dveřka, okolo dáme plot, takže plot nemusíte, ale kdyby to dalo zkuste. Tak. Takže a jako poslední tam dáte pressure plate. Takže já si věděm všechny věci. Vidím se kreativ. Takže, a jo, ještě jsme něco zapomněli. Si blbeč, nějaký ten debil si asi nebudu mít nějaký krumpáč nebo tak. Takže já to dám jenom vlastně playeru, takže třeba se vezme, už tam vidíš tam videa, bude, protože se to a pod ním se to propadne. Já teda podám do textury, ale vy tam jdete prostě lávu, bude lepší. No tak to asi pro dnešek všechno a já se s vámi loučím, čau.